Dobrý den, vítejte u pořadu Sportovec roku, který se věnuje anketě o nejlepšího sportovce Moravskoslezského kraje za rok 2017. Postupně vám představíme kandidáty pro hlavní i vedlejší kategorie této ankety. Její výsledky budou slavnostně vyhlášeny na gale večeru 22. března v Aule Gong v dolní oblasti Vítkovice. V kategorii dospělých se do nominace dostala také lyžařka Zavířová Kateřina Pavlátová, kterou tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Pojďme si říct, jaký byl ten rok 2017, když jsme se tady viděli před rokem. Tak jste měla jisté plány, tak nám řekněte, jak se vám splnily. Musím říct, že některé plány se mi určitě splnily, některé zase ne. Byl to pro mě dost hektický rok. Spousta zranění, spousta takových jako comebacků a taky operace. Co se vám stalo? Co jste měla za problémy? Přetrhla jsem si vazy v koleni, konkrétně křížový vaz, a trochu jsem si porvala meniskus a chrupavku, takže pro mě to bylo takové po sezóně samozřejmě pod kudlu na operaci u pana doktora. A tak jsem absolvovala celou pětiměsíční rehabilitaci, ale co se týče sezóny, tak jsem byla velmi spokojená i přes ta zranění, takže musím říct, že dobrý. To se vám stalo při lyžování? Ano, to se mi stalo nejdřív při tréninku v Norsku, teda při závodě v Norsku, a potom znova jsem si to jakoby dotrhla úplně při tréninku sjezdu v Garmischi. Už jste v pořádku? Teď musím říct, že se pomalu vracím, ona ta pětiměsíční pauza byla docela dlouhá, takže to byla jako 6-hodinová rehabilitace každý den. Po 5 měsících mě teda pustili dost brzo na lyže, což jsem byla překvapená, ale samozřejmě ráda. A teď se pomalu vracím tam, kde jsem byla, ještě to chvíli potrvá, ale snažím se tam být. Vaše klubová příslušnost je Ski klub Pavlát Havířov. Pojďme si tady představit tento tým, jak funguje. Tak mým dlouholetým trenérem je otec samozřejmě, protože ta finanční situace není taková, jakou bychom si představovali. Samozřejmě v Česku nejsme fotbalisti, že jo? A není to tak oblíbený sport, takže to řešíme takhle. Táta, máma jako něco jako psycholog, která to vždycky všechno spravuje. Ale snažíme se to držet prostě na profesionální úrovni a jezdit po těch závodech jako velké týmy a tak. Pojďme si probrat vaše výsledky. Mistrovství světa, čtu tady 29. místo, obří slalom. Jak jste byla spokojená s tímto výsledkem? Musím říct, že jsem byla velmi spokojená, protože pro mě to je opravdu dobrý výsledek. Měla jsem vysoké číslo, myslím 48 nebo něco takového. Dostala jsem se do první třicítky, což je opravdu pro mě skvělý výsledek. A velmi jsem si to užila, jela jsem tuším jako druhá nebo první v druhém kole, což byl krásný zážitek. A ono to San Moritz je nádherné středisko, tak jsem si to užívala každým soulem. Ve sjezdu 35. místo? To už nebylo tak, jak jsem si to představovala, protože přece jenom ten Garmisch, ten můj pád se stal asi 14 dní před tím mistrovstvím světa, tak jsem vůbec ani netušila, že budu startovat ve sjezdu. A ještě vlastně jsem odstartovala všechny starty tam, takže jsem byla taková jako trošku z toho zabržděná, ale nicméně se to vydařilo skvěle. A 36. místo v Super G. To jsem udělala velkou chybu v Super G, to se musím přiznat, ale nicméně je na čem pracovat. Světový pohár 20. a 28. místo v super kombinaci. A to jsem byla taky docela překvapená sama ze sebe. Ono se to jelo v Kranzmontáně ve Švýcarsku. Středisko, které opravdu není úplně lehké na to Super G, takže to bylo taky po těch všech pádech mých a zraněních, tak jsem sama byla překvapená, že se mi to dobře povedlo. Přece jenom bylo to nejlepší umístění ve světě jako vůbec v mé kariéře, tak jsem byla velmi ráda a mohla jsem to takhle ukončit pěkně tu sezónu. Já jenom doplním, ještě v evropském poháru nejlepší umístění 8. místo v obřím slalomu. A teď pojďme k olympiádě. Tak jaké cíle si před sebe budete klást? Já opravdu nedokážu říct, co bych tam chtěla předvést. Samozřejmě chci tam nechat všechno, je to můj sen, je to opravdu, to je sen asi každého atleta být na olympiádě a reprezentovat Českou republiku. To je pro mě absolutně jako top a priorita, takže člověk tam prostě vzhlíží a doufá, že tam předvede to, na co má. Kateřino, děkuji za rozhovor a přeji hodně štěstí v tom roce 2018. Mějte se, naschledanou. Děkuji, naschledanou. Basketbalový trenér z Opavy Petr Čudek si vysloužil nominaci v kategorii trenéři a cvičitelé, proto ho máme tady. Dobrý den, vítejte u nás. Pojďme si říct, jaký to byl ten rok 2017, kvůli kterému jste si, nebo díky kterému jste si nominaci vysloužil. Začneme A týmem Opavy. Vy jste, tuším, obhajovali medaili, jestli se nepletu.
Z toho předchozího roku? Ne, to bylo před, to byl rok to předtím. A my jsme byli pátí, nepostoupili jsme právě v tom prvním kole playoff a při loni, nebo v roce 2017 nám to podařilo. Bojovali jsme o medaile, bohužel na nás byla ta neoblíbená bramborová medaile. Pojďme k té základní části, jak se vám tam dařilo? Byly to výsledky tak nahoru dolů. Bylo z toho nějaké páté místo a tím pádem jsme měli to hůř připravený na to playoff. Postoupili jsme, ale pak už byl Nymburk, který dominuje už mnoha léta. A oboj s Pardubicem o třetí místo chybělo trošičku sil, štěstí. Prostě se to obrátilo proti nám. Jak se vám daří doplňovat tým mladými? No, já myslím, že docela dobře, protože tady v Ostravě velmi dobře pracují s mládeží. Snake z Ostrava opravdu je schopen 2-3 hráče každý rok vyprodukovat pro tu nejvyšší soutěž. No, takže se nám to doplňuje dobře, hlavně i proto, že když chceme to táhnout tady někoho jiného, tady je to pořád okolí, když chceme někoho z Prahy nebo z Čech, tak přece jenom ta vzdálenost je pro ně dost důležitá a kolikrát jsme měli zájem o hráče z Čech a nepodařilo se to. Tentokrát to tedy na medaili nevyšlo, byl jste zklamaný po té sezóně? Tak hned ten první pocit člověk má, že byl kousek od toho, aby to cinklo a přece si něco nese v té sezóně, něco na krku. Takhle to čtvrté místo je opravdu takové smutné, bramborová medaile, ale postupem času si to velice vážíme, že jsme postoupili zase v první kole playoff. To je pro nás důležité a i letos máme dobře rozehranou tu soutěž a bude hrozně důležité postoupit a tím pádem splnit ten úkol nebo ten cíl, co jsme si dali bojovat o tu medaili. V českém poháru, pokud se nepletu, to bylo druhé místo, takže tam ta spokojenost byla asi větší? No, obrovská spokojenost. Využili jsme losu, který nám byl hodně příznivý a docela, neříkám, že to byla jednoduchá cesta, to ne, ale měli jsme to snažší než ostatní týmy. Navíc se finále se hralo v Prostějově, kde přijelo spoustu fanoušků z Opavy nás povzbudit a i to finále, i když jsme prohráli, tak jsme byli důstojným soupeřem a všichni nás chválili, že to bylo finále s velkým F. Pojďme ještě k vaší činnosti u mládežnických výběrů. Poslední 3 roky pracujete s U20, takže jak jste úspěšní tam? No, tam jsme byli 2 roky velmi úspěšní. Byli jsme divizi A 6. 7. Loni se to moc nepovedlo, přece jenom se to sečetlo, nějaké zranění a trošku slabší ročník. Sestoupili jsme do divize B, takže letos máme hozenou rukavici a chtěli bychom se vrátit do té špičky, to znamená do divize A. Pane trenére, já věřím, že se to splní. No, děkuji. Hodně úspěchů v tomto roce. Mějte se, nashledanou. Nashledanou. Pavel Maslák, atletika. Havířovský atlet potvrdil své kvality i v roce 2017. Na halovém mistrovství Evropy v Bělehradě vybojoval v běhu na 400 metrů titul a velkou měrou přispěl k bronzové medaili české štafety. Na mistrovství světa navíc přidal semifinálovou účast. Barbora Závadová, plavání. Ostravská plavkyně patří dlouhodobě do absolutní české špičky. Také v roce 2017 sbírala na mezinárodní scéně úspěchy. K největším patří 17. místo na mistrovství světa a také 2 finálové účasti na letní světové univerziádě. Adam Lacko, závody na okruzích. Frenštátský rodák prožil po 2 titulech vicemistra v tahačích sezónu snů. V absolutním pořadí mistrovství Evropy za rok 2017 vybojoval vytoužený mistrovský titul. Stal se také mezinárodním mistrem Německa a vicemistrem Španělska a Číny. Jan Gardavský, travní lyžování. Travní lyžař TJ Star Suché Lasce se stal největší hvězdou mistrovství světa. V superdobřím a obřím slalomu získal zlato. Další 2 stříbrné medaile přidal ve slalomu a superkombinaci. Ve světovém poháru se 4x umístil do 6. místa. David Pastrňák, lední hokej. Odchovanec havířovského hokeje patřil v roce 2017 k největším oporám celku kanadsko-americké NHL Boston Bruins. V sezóně 16-17 nasbíral celkem 70 bodů za 34 branek a 36 asistencí. Stal se tak nejlepším střelcem a také nejvíce bodujícím hráčem klubu. Stal se také historicky nejmladším vítězem ankety Zlatá hokejka. Jan Veselý, basketbal.
Ostravský rodák Jan Veselý patří už několik sezon k absolutní české basketbalové špičce. 213 cm vysoký hráč tureckého velkoklubu Fenerbahçe Ulker Istanbul vybojoval se svým týmem v roce 2017 první místo v prestižní Eurolize. Tomáš Vaclík, fotbal. Odchovanec vítkovického fotbalu Tomáš Vaclík se stal brankářskou jedničkou v české reprezentaci. Mimořádně se mu daří také ve švýcarském klubu FC Basilei, se kterým v roce 2017 vyhrál švýcarský titul a probojoval se do Ligy mistrů. Vaclík byl také vyhlášen nejlepším gólmanem švýcarské ligy. Jakub Holuša, atletika. Opavský běžec patří už několik let k absolutní evropské špičce. Halový mistr Evropy z roku 2015 sbíral úspěchy i v loňském roce. Na mistrovství světa v Londýně se probojoval až do finále, ve kterém získal vynikající 5. místo. Květa Peškejová, tenis. Zkušená tenistka narozená v Bílovci sbírá úspěchy především v tenisové čtyřhře. Na deblovém žebříčku WTA se drží už mnoho sezon v popředí. Vyhrála například čtyřhru ve Wimbledonu. Také v roce 2017 slavila úspěchy a probojovala se do deblového turnaje mistryň. Tomáš Tregler, stolní tenis. Jako jednička mladého klubu TTC Ostrava dotáhl Tomáš Tregler svůj tým k titulu mistra České republiky v extralize družstev. Stal se také velkou oporou při úspěšném působení týmu v prestižní evropské lize mistrů. V kategorii handicapovaní se do nominace dostal také Pavel Dětský z Frenštátu pod Radoštěm, kterého tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Váš sport se jmenuje handbike, MTB, je to tak? Pojďme si ho představit. Jaký je rozdíl mezi klasickému bajku? No, hlavně rozdíl je, že se šlape rukama, což už je z názvu. A poloha je tam taková jakoby v leže. Na první pohled to lidi pletou s lehokolem, které normálně používají zdraví lidé, akorát že šlapou nohama. No a my tam tak polo ležíme a šlapeme rukama. No. Všichni, kteří to jezdí, mají nehybné nohy? Je to podmínka nebo jak to funguje? No, v případě, když jsou silniční závody, které jsou pod UCI, tak tam je podmínka být postižený a jsou různé kategorie a od toho se odvíjí celé paralympijské disciplíny. Ale u těch mountainbiků v podstatě u Českého poháru to podmínkou není. Jo, ale momentálně, kdo se zúčastňuje, tak postižení má. Ale teoreticky by vás mohl porazit někdo zdravý. No, většinou, když na to vleze zdravý, tak ho to dost bolí, jo. Přece my ty ruky máme už na ty roky zvyklé. A... No, tak pojďte mi to popsat, jak je to třeba, okolik je to náročnější než klasická cyklistika. No, ze začátku je to hodně náročné. To opravdu člověk si nestoupne do kopce, čili neprotlačí do svojí váhu, takže svoji váhu veze, nebo musí protlačit vyloženě jenom rukama bez nějaké pomoci, takže než člověk najezdí ty desítky tisíc kilometrů, než si zvyknou ty ruky, ty úpony a ta zátěž, na tu stereotypní zátěž, tak v začátku to hodně bolí. No. Hodně lidí to pak odradí i z těch postižených, ale zároveň ti, co se tomu věnou už další dobu, tak ta výkonnost je znát a jsou tam velké výkonnostní rozdíly v těch závodech, jo, když někdo začne. To je jasné. A nebo když to někdo dělá desátý rok, pátý rok, tam už to jde znát hodně. Jo. Pojďme k těm vašim úspěchům v roce 2017. První místo na mistrovství České republiky v cross country, první místo handbike a celkový vítěz Českého poháru. Úspěšný rok? Jak to hodnotíte? Letos byl krásný rok. To cross country se jel dokonce tady v Ostravě, to pořádal tady Max Kurzor v areálu Landeku, to byl krásný závod, to bylo fakt profi. Mistrovství republiky taky, jako i ten obdoba maratonu, to bylo v Hradci Králové, startovalo to pod lízátkama u fotbalového stadionu, bylo se tam těma borovicovýma lesama, taky krásný závod. No a zdraví drželo, tím byl rok perfektní, že jsem dokončil celý český pohár a v podstatě jsem ho, vlastně hat-trick jsem zakončil, že už třetí rok v řadě se ho povedlo vyhrát. Mějte se hezky a děkuju za rozhovor. Naschranu. Děkuju taky. Děkuji vám za pozornost a budu se na vás těšit opět za týden u pořadu Sportovec roku. Na viděnou.